Já se rád, že to nevypadalo uměle. Začátek. Ne, jste skvělí, tleskám vám, jste skvělí, tohle bylo opravdu výborný. To byl nejlepší úvod, jaký jsme tady zatím měli. Tak doufejme, že tomu tak bude i nadále. Tak když jste si to takhle hezky dostleskali, tak pojďme rovnou na našeho prvního dnešního hosta. Je to muž, kterého možná jste nepoznali hnedka na první pohled, ale poznáte ho ve chvíli, kdy promluví, protože je to v současnosti jeden z nejobsazovanějších a já bych řekl i nejlepších daberů u nás. Filip Švarc. Nechci schazovat vaši jako úlohu, evidentně to tu zvou na každýho. Ty jsi to zařval z něho, kdo to zařval? Plakej. Ne. Posaďte se, Filipe. Děkuju. My tady máme skvělý publikum, ale ve chvíli, kdy se s nima dáte moc do řeči, tak už se mi jednou stalo, že místo hosta tady se mnou mluvil jako host z publika půl hodiny. Takže ono, když jim dáte zase jako moc slovo, tak potom se nedostanete ke slovu vy. To je na vás, kročte si je. Jo, já se snažím. Vy jste plachej. No jasně. Neříkejte. Vy jste vystudovaný herec, takže vy jste před lidma zvyklý vystupovat, ne? Ale živím se dabingem, to znamená, že já jsem prostě 12 hodin denně zalezlej v nějaký černý díře, kde nikdo není, tam jsem sám. Pořád? Jasně. Vítku. Někdo vám jde. Aha, asi dáte mi chvíli. Jasně. Protože vás někdo bacon je plachej, vy jste to neslyšeli. Dobrý večer, vy chcete co? Pěkný večer, Vítku. Já hrubám. Konečně seš tady! Tak, tohle to se stihne. Zaplať pánbu, že tady máme možnost toho stihu, protože někdy je to tady jako opravdu velká sranda s těma lidma. No, ale pojďme už k vám, takže opravdu vy jako, já vím, že dabujete poslední 25 let, mně přišlo zajímavý na rozdíl od toho, že lidi, tohle to tak zajímavý nebylo to, že přišel pán, ale jakmile jste promluvil, Filipe, a toho já jsem si všimnul, tak lidi tak jako zbystřeli, jako by si říkali, ten hlas od někud znám, pravděpodobně z televize. Já vím, že 25 let dabujete, ale nehrajete divadlo, nemoderujete, neděláte nic před lidma? Moderuju občas, ale už vlastně jako jenom věci, které mě baví. Už si vybíráte, takže no. Maturáky asi úplně ne. Už si úplně ne, no. A co vás baví třeba? Co takhle jako je věc, která vás baví? No tak buď, že jsou to jako zajímavé akce, nebo jsou to akce se zajímavýma lidma. A nebo je to golf, který jako hraju a baví mě, tak jako moderovat golfový turnaje mě baví, protože si u toho zahrajuji. Jo, vyhrajete gól? Ano. Tak to se o vás vůbec neví, to jste ještě nikde neříkal. Fakt ne. Ne. Já to možná trochu tajím, že já hraju špatně. Rád, ale špatně. Počkejte, jako opravdu, jak dlouho hrajete gól? 10 let. Za 10 let už jste se ho trošku naučil. No to je taková zvláštnost toho golfu, že klidně 10 let to může trvat a furt nic. Počkejte, ale tak golfu já vůbec nerozumím, ale tak tam je to podle toho odpalu, ne? No to vám tady asi nebudu vysvětlovat, to je strašně složitý. Je to strašně složitý. Strašně a hlavně je to po hlavě příčerně. Jako je to... Golf? No jasně. Jako, to zamíření, jo? Já jsem se teda chtěl bavit o dabingu, ale... Můžem, ale tak to takový nutný. No ne, tak když jsme u toho golfu, tak tam je to po hlavě. Strašně. Jakože vy tou hlavou si jako teda jako potřebujete naštelovat? Jako jsou dny, kdy prostě dorazíte třeba na to hřiště, jdete si zahrát golf a hlava se rozhodne, že nebudete hrát golf. Takže se člověk přistihne u toho, že třeba jako stojí a říká, měl bych se soustředit. Měl bych se soustředit. Co dělám? Soustředím se na to, že bych se měl soustředit. Soustředím se? Ne. No a to je pytli celý potom. A nejhorší na tom je, že ta hra, jako než člověk oběhne těch 18 jamek, tak to trvá třeba 5 hodin. Takže vy po prvních 20 minutách víte, že to je špatně a že to bude trvat ještě 4,5 hodin. Tak to je vlastně, to je strašný utrpení. A nepije se u tohohle jako pije, trošku. Že se pije. Jako 5 hodin, co si budeme jako jezdit po hřišti. Hodiny.
Vy jezdíte s tím vozíkem, ne? No ale chodím pěšky. Chodu pěšky, že jo. Vy nejezdíte vozíkem? Ne. Já to mám jako, když už mi to nejde, tak to mám z toho jako neskoušet. Ale je pravda, že mi třeba jako kamarádi nebo i kolegové někdy říkají, hele, teď to je takový pěkný, jako to je takový krásný relax, ne? A já vždycky říkají, já ti dám relax, já jsem v životě nebyl tak nasraný jako na golfu. Mně přijde vtipný, golf hrajete sám, ne? No, člověk hraje sám jako proti hřišti, jako na svůj vlastní výsledek. Ale samozřejmě se své hrajou jako buď týmové soutěže, nebo prostě o pivo s kamarádem, nebo o kafe. Takže jako je tam nějaká jako soupeřivost samozřejmě. Ale je to jako hezký v tom, že vlastně pokud vám to nejde a tomu parťákovi to jde, tak aspoň si užíváte, že jemu to jde jako a fandíte mu. No dobře, no tak to jsme nakousli golf. Tak to jste jeden z mála herců, který hraje golf. Já vím jenom Bojemenovi, že hraje golf. Barťák hraje golf. Jirka Bratuška? No, samozřejmě. Jo, tak to já nevím, tak to vím málo. Toho já jsem ještě tady neměl, Jirku Bartošku. Fakt jo? No. A ještě někdo? Určitě. No, Ebenovi to taky nejde. To Pavel Nečas, jako spousta kolegů. No, počkej. David Sucha Zípa. David Sucha Zípa? No jasně. Počkejte, Pavel Nečas, to je ten ne? Pavel Nečas? No. To je politik. Byl Petr Nečas. Pavel Nečas je, to je teda herec. Tak nejenom o golfu toho nejde. Ta už se nek... Já jsem se nek, že mi sem táháte politiku. Ne, to bych ne. Ne, v pohodě. Já vám chci říct, Filipe, zcela seriózně, teďka už pojďme k tomu dabingu. Mm-hmm. Jako já jsem, nechci říct, že jsem s váma prožil dětství, to by znělo, to není pravda, ale jako... Jako chcete říct, to dělám dlouho prostě. Já jsem si toho vědom. Děláte ten dubbing dlouho a mě je 20 let a já jsem s váma opravdu prožil nejen to dětství v té televizi. Teď konkrétně třeba, co mě se s váma spojuje už od malička, tak to je zebra v Madagaskaru. Hmm. Viděli jste Madagaskar? Jo. Tak, jo. Paní vám tleská, že jste byl dobrá zebra. Ani nemáte pruhy na sobě. Zebra, no tak to je, ten první díl, to už je taky 15 let asi starý. Ne? Hodně, no. 2005. Nevím, ale už je to už. Je to dlouho, no. Poslouchejte. Nebavte se mezi sebou, máte tady Filipa Švarce, předního českého Robera. Hezky jsem to řekl. Jo, mě se to pěkně poslouchá. Dobrý. No, takže ta zebra, tam už to jsou taky asi 3-4 díry, ne? To děláte už pravidelně. Madagaskar. No tak oni natočili ty filmy asi 3, podle mě, tak ty jsme udělali a to už je taky pár let. To už je taky pár let. A stává se vám, že třeba děti takhle někde, když něco moderujete, nebo to, že by vás poznávali, to asi ještě ne. Nic takového ukaž zebru, to se neděje. Zaplať pambu, ne? Ne. Ne. No, a jinak ty animáky moc neděláte, že? No, moc ne. Já popravdě se jim snažím trošku vyhýbat. Je to náročný? Strašně. Animák? Fakt? Strašně. To je podle mě jedna z nejnáročnějších jako disciplín, kterou v dabingu můžete schytat, je animák. Protože to je, zaprvé, je to, oni strašně přehrávají, že? Jak je to pro děti, no, je to ukřičený, je to vlastně jako do nějakého přirozeného hereckého projevu to má daleko, protože je to kreslený. Takže je to strašně, strašně náročná práce. No. Takže opravdu třeba po 4-5 hodinách vylezete z toho studia a ty hlasivky tam pořád ještě ležejí na tom pultíku. No já teď jenom přemýšlím, jak bychom to jako ukázali. Pardon, já si ještě si vzpomínám takovou docela jako zábavnou historku, když jsme dělali... No povídejte. Madagaskar, můžu? No jasně. Když jsme dělali, a tuším, že to byl Madagaskar 2. Ano. Asi jo. Tak tam oni se ocitnou ty hrdinové v Africe. Mm-hmm. A těch zeber je tam najednou asi 150. Aha. A všechny mluví tím jedním hlasem. Čili vaši. Čili v originále hlasem Chrise Rocka a v českém dabingu teda hlasem mým. A vím, že z Ameriky ze studia přišel pokyn, že když oni to dělali, Američani, takže pokaždý, když pan Chris Rock přišel na frekvenci, že si natočil třeba 2-3 zebřičky a pak udělal Martyho a šel zase pryč. Jasně. A nám se jako strašně špatně vysvětlovalo, že já to musím mít za odpoledne hotový celý. Celou tu scénu? Jak kompletně celý ten film. Celý ten film za odpoledne? No. No ne, no tak to se normálně točí, ale tak tahle ta scéna jako... Počkejte, tak když vám celý film trvá odpoledne, tak tuhle scénu jste dělali jak dlouho? No oni tam byli v průběhu toho filmu několikrát. To jako jo takhle, to nebylo jedna. Ne, to se táhlo celým tím dějem. Jo. No já si myslím, že
nevím, myslím, že jsme to točili dva dny, teda jako, takže jedno dopoledne jsem třeba udělal všechny zebry, včetně toho, kdy mluvili všechny najednou, jako sbory a tak dále a tak dále. To znamená, asi do 60 stop jsem namluvil různý zebry a druhý den jsem si potom dotočil jako Martyho. No. Jo takhle, takže zaplet pánbu jste to dělal, ale zvlášť. Neodpovídal jste si sám? Ne. To by ani nešlo, protože tím, že se tyhle ty filmy do kin, ať už jsou to Disneyovky, nebo vlastně Pixar, což už je dneska Disney, to je jedno, protože se často nemíchají u nás, ale míchají se v Americe, tak tady se to vlastně jako nabírá a oni opravdu potřebují dostat solo každou stopu, aby si tam s tím mohli hrát. No dobře, můžeme lidem jako jenom ukázat ten rozdíl mezi tím, když jakoby můžete ukázat příklad věty, kterou byste řekl jako normální postava v hraném filmu. Ano. A potom jako třeba Marty nebo jakákoliv animovaná postava. No tak normálně, když je třeba jako výraz údivu, že wow, na což my většinou říkáme páni, říkáme. To tak pěkně jako se odemře ta huba. Tak zatímco v normálním jako hraném filmu je to třeba, já nevím, páni. Tak v animáku je to páni! Tohle to děláte 5 hodin. No jasně, ne? No to ne, já... ne to pání teda. Kdybych dělal jedno pání 5 hodin, tak už bych se tím asi neživil. Mě asi vyhodili. No ne, já jsem tady měl posledně z dabéru Michala Jagelku a ten mě právě říkal, že dělá na Dčku nějakou myšku Tildu. No. A to, že je jako pohádka, kde on dělá všechny ty kreslené postavy. No jasně, no. To se taky, nedělal jste někdy něco takového? Ne. Ne, asi ne. Zaplať pámu. No vy jste říkal, že to moc neberete ty animáky. No, jako snažím se jim vyhýbat. Něco jiného jsou kresleňáky do kin, tak tam ta práce je přece jenom jako, že to je rozložený, je na to víc času a tak dále a tak dále. Ale takový ty kreslený seriály pro děti, pro ty komerční kanály, ať už jsou to různý kabelovky a tak dále a tak dále. Tak tam prostě třeba za dopoledne natočíte 11-12 dílů. A to je opravdu zahovej. No tak to věřím. Ještě mě napadá, hrál jste někdy třeba, nebo daboval jste někdy i věc? Nebo co nejpodivnějšího jako z těch animovaných věcí? Nejpodivnější věc, kterou jsem kdy daboval, nebyla animovaná. Dokonce nebyla ani hraná. Nebyla vlastně ani moc vidět. Bylo to v německé komedii. Jak mě se ulevilo, že je to teda, komedie. No počkej, ne, to se vám ulevilo, ale jenom na chvilku. Protože to byla německá komedie, která nějak navazovala na Holky to chtějí taky, nebo tak nějak. Jmenovalo se to Kluci to taky chtějí a já jsem daboval penis hlavního hrdiny. Ta sexkoučka ví, proč nepřijela, jo? Ona tady má zastoupení ve vás dneska. Mluvící penis. Tak si se sexkoučkou pokecal. Proč se mi to pořád děje? Neskejte. No ne, to zas ne, neskejte každý blbosti, ale... No to mě, počkejte, jak se to stalo? No, ten film byl prostě o tom, že kluk v pubertě se prostě jednoho rána probudil. Aha. A zjistil, že na něj mluví jeho přirození. Je dost divný, tak, ale... tak jasně, tak všichni kluci v pubertě vědí, že jako ten penis jim trošičku řídí život pár let. Tak jako... Celý život. No dobře, ale... Je to celý život, ale... Pak už o tom nemluvíme. V pubertě je to takový, jako že se to dá pochopit. No, takže... V pubertě je to extrémní a no, právě. Pak je to podobný. Takže prostě zjistil, že na něj mluví jeho přirození, tak se s ním povídal, no. Aha, takže by to byla hlavní role asi, ne? Jako... No, je to druhá hlavní role. kluk si střelil hlavní roli a vy jste... Tak mě to jako šlo docela dobře, on nebyl vidět. Jemu se maximálně hejvali kaloty. Jo, takhle... No, on se jí vrtěl, když mluvil. Tak byla to německá komedie, no. Co vám to mám říct? Oni ty Němci to umějí, tyhle ty věci, no. A nejen komedie, ale no dobře, tak to jsem teda nečekal, že to bude takhle podivná no, věc. No, hodně. Hodně podivná věc, no tak to, já jsem se bál vám dát tuhle tu otázku, kterou mám teďka připravenou, nebo tohleto téma, protože jak jsem říkal, že jako vy jste u mě začal jako zebra, tak právě v té pubertě tam už jsem vás
zaznamenával v jiných filmech, třeba v Prci, Prci, Prcičky. Trochu jsem tušil, kam míříte, no. To ne, tak v 15, že jo, takže tam Prci, Prci, Prcičky znáte. Ano. No tak Filip daboval tu hlavní postavu. Ano. Jak on se jmenoval? Jim. Jim. Ne, toho, co měl tu epizodu s tím koláčem. To je nezapomenutelný. Nebylo to teda tak dobrý jako penis, kluci to chtějí taky, ne? No. No ale tak tohle to už je taky dlouho, ne? Hodně. No tak to jenom, já vám tak říkám, s čím byste si ho mohli jako spojit. Takže to v pubertě jsem vás hodně obdivoval. No ale když jsme u těch specifických rolí, tak první si pamatujete, Filipe? Jako první svoji roli? První dubbingovou. Pamatuju. To byla jaká? To byla role Pepe zejména, podle mě. A teď ono to bude jako trošku zavádějící ze začátku, ale fakt to byl normálně hraný film, ale byl to nějaký oprava z televizí. Říkám, že to je zavádějící, ale opravdu to byl hraný film. A za celý film jsem podle mě řekl jenom dvě věty. Ale protože mě bylo prostě nějakých jako 17, A přišel jsem do toho dabingu a byl jsem ješitnej a všechno, tak já jsem nikomu jako neřekl, že jsem to v životě nedělal. A chtěl jsem se jako tvářit, že vím úplně přesně, o co jde. A to mě stálo tak strašný úsilí, že po těch dvou větách jsem podle mě vylez splavenej, strémovaný a vynervovaný, jak kdybych ten film odtáhl úplně celý. No počkejte, ale to kdybyste řekl, že jako jste to v životě nedělal, vůbec nevíte, co dělat, no, tak vás k tomu asi nepustil, ne? Ne, kdybych řekl, no, možná by pustili, já nevím, já jsem to neskoušel. Ale spíš tak jako, mě by to bylo hloupý vůči těm kolegům, kteří tam prostě jako přišli normálně do práce a jim nikdo neřekl, ale přijďte zítra jako na natáčení, bude tam kluk, který to v životě nedělal. No jasně. Takže jsem prostě je nechtěl zdržovat, nechtěl jsem tam být za toho, kterýmu jako někdo bude vysvětlovat, jak to funguje, co se tam bude dít. A tak to byla jednoduchá rolička, jste asi opravil jste něco? Asi jo, to už úplně nepamatuju, ale asi jsem něco popravil. No, dobře, no tak. A asi jsem to úplně jako nezmrvil, protože od té doby to dělám. Nemyslím televize teda, no. Myslím, od těch 17, no. Myslím dubbing. Dobře jste to zahrál do autu, on by pak u vás chtěl ještě někdo vizitku tady. Na spravení televize. No, právě, no tady ty baby, ty máš takový mini funky tady. To vypadá, jak byste si je přivez z Prahy, ty tleskají. Jo. No nevypadají. Ne, tak to sledujte, ty to vždycky roztleskají. Dobře. No ale další věc, o které já se chci bavit, tak když jsem tady jmenoval ty role, tak určitě Colin Firth? Ferel. Tohle stříhne. Já to řeknu znovu, ať nevypadám jako blbec. Ferel se jmenuje. Ano. Tak když jsem u těch rolí, to jako je divný, ale tak když jsem u těch rolí, tak třeba Colin Ferel, že jo? Ano. To je běloch? Ano. Mně se líbí, kam to směřuje, teda vlastně nevím, ono to totiž nikam nesměřuje. Právě. Mně se líbí, že vidíte, že vím prd, tak mě v tom necháváte, to se mi líbí. No. Ne, no tak to třeba Colin Firth, to je ne Colin Firth. Colin Firth je podle mě nějaký jiný herec. Ano, anglický herec. Colin Farrell je americký herec. Colin Farrell je americký herec. A bílí jsou oba. Dobře, tak tohle obratně přijdeme. Ano, to je hezký herec tady, paní Vypříkuje. To je pravda, no tak toho jako skoro ve všech jeho filmech, ne? No ne, zdaleka ne, podle mě. Jako v pár filmech jsem ho dělal, ale neřekl bych, že skoro ve všech, to určitě ne. Ne, není to tak u nás, jako že opravdu jenom jeden člověk má jedno? No, není to úplně striktní. Není to úplně striktní a musím říct, že jako z diváckého hlediska bohužel to není úplně striktní. Protože vím, že pokud lidi na českém dabingu mají něco rádi, tak je to právě ta spojitost z toho jednoho českého herce s tím americkým nebo anglickým nebo francouzským originálem. Protože prostě u nás ta tradice je taková. Prostě František Filipovský, Louis de Funès jasně nastavili a tak to vždycky bylo. Dneska už se to bohužel nedodržuje úplně stoprocentně, protože to prostě leckdy nejde. No. Ať už jako z technických důvodů nebo z časových důvodů, někdy to prostě nejde. No jasně, no. Ale tak dobře, tak tohle je takový váš, jako ten hlavní, ale jinak vy dabujete všechno možné. Richard Hammond? Ano. Ale
Vidíš? To vír má, vidíš? Ano. Pán mě zachrání. A Hemond, to je taky bílej, jo? Taky... Ano, to je Angličan. To je Angličan. No ne, já vás mám spojenýho hlavně s těma černochama, ne? Proč vás mám spojenýho s černochama? Protože jich dělám hodně, no. A proč zrovna vy černochy takový jako modrohokej? Skoro arýský typ? Ano. Protože... Na to jdeme opatrně, arýský. Já vím. Víte, jak ono to je, dneska už vás chytnou za slovo a jste rasista hned. Ne, to. Já jenom odpovím. Jo, jasně, já to slíznu, no. Je to podle mě z toho důvodu, že ty černoši v těch filmech hodně melou, mluví hodně rychle. A já mám jako i osobně poměrně rychlý mluvní tempo, takže jim stačím. A pak oni tak ještě jako mají takový jako poměrně divoký intonace. Jako to teď... Oni hrozně zpívají. Jaký? Jak to myslíte zpívají? No jakože hodně modulují ten hlas nahoru dolů, do fistule chodí hodně často. Černoši do fistule? Já myslel právě, že černoši jsou hluboký. Ne. Ne? Ne, tak si pusťte někdy nějaký film v originále, to budete koukat. No právě, že v originále, mně přijde, že mají hrozně hluboký tak jo, hudný hlas. Jo, a takový hlas. To klasický černoský. To si ho asi zrovna přiskřít nějaký. Ne, ne. Tohle ne, fakt dělají? Dělají, jo. Hodně. No dobře, no, já jsem chtěl rozebrat ty český překlady, zrovna u těch černochů. No. Mně přijde, že to někdy jako je hrozně vtipně přeložený, jako to, co třeba právě ten jako dvoumetrový černoch říká v té angličtině. Víte, co myslí? Tak my nepoužíváme vulgarizmy, ne? No jak kdy a jak v čem. Tam je samozřejmě problém s vysíláním. Uh-huh. Je tam problém s tím, že v okamžiku, kdy ta televize ten film nechává, nebo pokud je to home video... Dávujete i home video? Home video je terminus technicus pro pouštění filmu doma, to nemusí být tohleto home video. Ne, mě to nenapadlo, ale von hovado se už klíp. Možná je točí, já nevím. Prostě pokud to není jako terestricky vysílaný, to znamená, je to určený pro pouštění doma. Jasně. Tak tam ty regule nejsou, protože je na každém člověku, aby zvážil, jestli to třeba jeho dítě vidět může nebo nemůže. V televizi je ten problém jiný. Tam se k tomu může nachumejtnout kdokoliv a některé televize se třeba prezentují jako rodinný kanály a ty striktně vyžadují, aby tam nebyly vulgarizmy. Jasně. Pak si člověk říká teda, tak proč koupili jako film, který se jmenuje Krvák v Bronxu, no. Ale... Přesně, proč to hrajou černoši? No to já nevím, proč to koupili, ale když už to koupili a vyžadujou striktně, aby tam jako nebyly vulgarizmy, no tak to hold musíme natočit bez nich, jako vypadá to divně, když tam prostě ty dvoumetrový chlapy na sebe mířejí z 50 cm až dvou si do ksichtu a my tam div neříkáme ty lumpe. Ale prostě, když to takhle chtějí, tak to tak dostanou, jako... To my bohužel neodlivníme. No tohle to neodlivníte, no, s tím se asi nedá nic dělat. Jako. Tam se nedá říct, tak tohle to říkat nebudu, že jo, tam vy prostě děláte svoji práci. Ne? No ne, mě přijde vtipný občas, když to vidíte takhle v originále, tondy černoši. Já teda, jako tak vy asi koukáme každý na jiný černochy, já mám černochy zafixovaný. Tady jo, takový gorily, tak. Je to různý. Počkejte, čemu se smějete asi? Ale to je pořád to samý, to je jako home video, sex, to je pořád to samý. No gorila, jak gorila, jako to je jako velký černoch dělá to je pořád to samý. Jo, takhle, u toho, že dělá To já nevím. Prosím vás, sex koutka nepřijela, tak už ten sex puste. No černoch mě přijde, že dělá jako... I kill you, motherfucker. Zve tím hlubokým hlasem. To by podle mě při sexu nezval, že jí zabiju. To tak právě ale tak to no. Jsou různý filmy, pak jsou třeba komedie, vemte si takový komiky, jako je třeba Chris Hart nebo Chris Rock a tak dále. Ty zase jako opravdu spíš pištěj. No jasně, jo, tam je to, nebo vlastně i Eddie Murphy takhle jako. No jasně, no. Ty jsou jako vysoko zasná, no, tak dobrý, tak to mě jenom zajímaly ty překlady, takže po každý je to jinak, ale... Překlad je samozřejmě hodně důležitá věc a když to ten překladatel úplně jako se mu to nezdaří, tak už s tím nikdo nic moc nenadělá. To se můžeme snažit se víc, ale prostě... Protože není úplně čas ani prostor jako to předělávat každou větu v tom studiu, přepisovat.
A když se tomu překladateli prostě nepovede, tak to odneseme všichni, protože pak všichni vypadáme jak troubové. No dobře, Filipe, stalo se vám někdy takhle, že jste začal mluvit tím svým hezkým hlasem a někdo vás jako poznal podle něj? Někdy se to stane. Stane se to? Jako budoucnu. Čeho? Co? Jo, jako, teda ještě ne, jakože budoucnu. Ne, občas se to stává. A kde se to takhle děje nejčastěji? Různě. No ne, no tak vy máte tu nevýhodu, že když přijde, já nevím, přijde Bartoška třeba, o kterém jsme tady mluvili, tak toho poznají hned podle obliče, ale vy asi musíte něco říct, ne? No a nebo nemusím. A pak tady klidně můžu zůstat, pozavírat se a upadnout a nikdo neví, že jsem tady upadl. Kdyby tady upadl pan Bartoška, má z toho malér. Budou to psát v novinách zítra. Když tady upadnu já, tak mě překročím. No to ne do té doby, než byste začal nadávat samozřejmě. Když upadnu, tak jsem v komatu. Jo, tak vy myslíte zase tohleto upadnutí, no? No tohle jsem myslel. Jo, jasně. Dobře. No, přejdeme dál. Já vím, že v nějakém rozhovoru jsem slyšel, a to mě překvapilo, vy jste přirovnával ty sexuální, a už jsme u vašeho tématu, Dobře, no. Se vystřihne. Jako dokud je to v teoretické rovině, tak mě to nevadí. Vy jste přirovnával sexuální scény v dabingu k těm bojovým, což mě jako... Ano. To jsem vůbec nepochopil. No, protože se na to díváte jako na to, co vidíte na obraze, ale když byste jenom jako poslouchal tu zvukovou stopu, tak ta technika toho, jako to je heky jako heky. Jo, tak by to všechno asi děláte tím, ne, tou hranicí. Ano, tak no, mělo by to tak být. Takže jako je to prostě bránice, hlasivky, mozek se překysličuje, protože furt dýcháte, takže náročný je to úplně stejně. Dobře, teď mě jenom napadla takový oslý můstek. U toho filmu německého, kde jste daboval, víte co, no. Tak tam na to došlo, u toho kluka v pubertě? To si nevzpomínám, možná jo, ale jestli tak já jsem jako rozhodně to nedaboval. Nemluvil jste u toho? No to ať si bude, to si bude hekal on. Ne, no já si tam neměl nějaký dialog s vagínou třeba nebo něco takového. Ne, to si nevybavuju. To si nevybavuju, no a jak jsme se tady o tom bavili, tak já mám kamaráda, ten tady taky jednou třeba bude hostem, Michala Holáně, nevím, jestli se znáte, nebo? No znám, no. Michala Holáně taky jako, jste vlastně stejně starý, ne? Myslím, že by se Michal trochu naštval. No dobře, no tak zhruba. A ten mi jednou, plus minus, a ten mi jednou vyprávěl, že daboval v televizi reklamu, která byla na, ježiš, teď to určitě spletu, protože se to týká ženských, a že to bylo na dámský intimní gel. A byla to taková jako reklama, ve které byly tři postavy, ten intimní gel, jako kvasinky, a on hrál ten gel, pak někdo daboval tu vagínu a pak někdo daboval ty kvasinky. Hrozně komplikovaná reklama. Evidentně. Doufám, že animovaná. Kdyby někdo si to neuměl živě představit. No právě, doufám, že to bylo kreslení, protože tohle bych asi třeba před zprávama vidět nechtěl. To je pravda, to už byste ty zprávy pak nemusel dát, no ale ne, no tak mě přišlo jenom vtipný, že i takovýhle jako absurdní věci se točí a vlastně v té televizi jsou. Víte, že někomu pak vadí ty prostý slova, ale tohle vlastně tam jako být. No je to složitý, jako taky si pamatuju, že jsme dělali nějaký film a shodou okolností to byla taky nějaká teenagerovská komedie. A bylo tam přesně v tom zadání, že tam prostě nesmějí být vulgarizmy v celém tom filmu. A celý ten film byl o tom, že parta puberťáků, nebo no puberťáků, on vlastně jeden z nich se ženil, takže úplně kvůli puberťáci to nebyli. Ale se jako dohodla, že na té svatbě vlastně, kromě toho ženicha teda, jakože všichni takzvaně zasunou. O tom byl celý ten film a nesmělo tam padnout jediný sprostý slovo. Oni o ničem jiném nemluvili. Ale nesmělo tam padnout jediný sprostý slovo, přičemž tam byla ale jako asi 5minutová scéna toho samotného aktu, kdy jako dámský poprsí, ale takhle veliký, 16x9. 16x9. Ale třeba kozy se říct nesmělo. Ne? Ne. Ale i zasunou tu 6 prostý slova. No tam to bylo na zvážení.
Ale tam už jako fakt jsme nevěděli, co jiného tam jako říct teda. No a tohle je právě divný, že jo? A tak jste říkali prsa, nebo co jste říkali? Jsme říkali prsa, no. Nebo ďadra? Možná i ty. Já už nevím, ale jako je to těžký, no, ale jako s tím my nic neraděláme. No, ne. To zadání je prostě jasný a když to ten zadavatel tak chce, no tak asi ví, proč to tak chce. No. Ale tak, když jsme byli u těch reklam, já vím, že děláte i reklamy. Hodně, že jo, tam z reklam vás taky můžou hodně znát. Ty děláte dost, ne? Nebo ne? Nebo tolik ne? Mně přijde, že furt málo. Furt málo, jo. No, ne, vy třeba, že děláte reklamu na naše hradecký Futurum tady? Jo, to je pravda. Rádio. To víte, že je tady u nás v Hradci? Rádio. Co jsem řekl na hradeckém rádiu? No, tak jako jestli vím, že je v Hradci rádio, vy? Že v tom Futurum je v Hradci. Vím, no. Víte to. No, nebo tak jako co jste, když říkáte furt málo, mně přijde, že vás slyším v té televizi v těch reklamách. To se vám jenom zdá. Jo? Hmm. No nebo respektive takhle, u těch reklam je to jako, ale to je stejný i u toho dabingu, že lidi jako říkají, tyhle, já tě slyším úplně pořád, jako ty musíš být furt v práci. To jsou třeba jako 15 let starý věci, oni to pořád melou dokola, jo. A protože prostě to dělám jako 25 let, no tak už to někde, něco jsem za sebou nechal. No dobře, Filipe, ale tak nemluvíme furt jenom o dabingu. Herectví teďka teda, to už je jako to teda moc vlastně není. Nebo je, hrajete někde? Ne, teď nehraju nikde. No tak teďka, samozřejmě ta doba je komplikovaná, ale jako ani divadlo vás neláká nebo něco takového? Divadlo samozřejmě mě láká, jako tak všichni jsme šli studovat herectví, protože divadlo nám přišlo super. Jasně. A já jsem si na to vzpomněl, když jsem sem přijížděl, že jsem ještě na konzervatoři hostoval tady v divadle. Tam divadlo. No, já nevím, kde tady máte divadlo. Nám bylo tenkrát 17 a byli jste tady jako měsíc urvaný ze řetězu. Já nevím, kde máte divadlo. Mě tam vždycky odvedli. Ale... Super. A v jakým? V Klicperově? Jo. Fakt? Tady jste u nás hostoval, no vidíte, jakou máte spojit? V Lucerně, no. V Lucerně? Co jste hrál v Lucerně? France jsem hrál v Lucerně. Ha. France? No, já byl na té špatné straně. Jo. My jsme šli kácet tu lípu na konci. Jo, to byla nějaká šudla. No to byla. Nějaká malá rolička. Čurda. Jo. Čurda. To byla. Čurda se říká taky, ne? Nevím. Byla to čurda. Vy si šudlejte, co chcete. Já nevím čurdy. No, takže já jsem... Já vždycky, když vás urazím, to je no ty jsou tady nastrčený na mě, ty jsou antimartincovský. Takže já jsem hostoval tady v divadle, pak jsem po škole hostoval několik let v ABC v Praze v divadle. Jasně. Dokonce jsem si tam odbyl vojnu, tenkrát ještě, jako na civilce. A to byly krásný leta, no. Ale od té doby vlastně jakoby nepřišla žádná zajímavá nabídka, nebo jako teď hodně se jezdí zájezdovky. No samozřejmě. Právě na to se ptáme, jestli něco takový. A já jsem si vlastně jako dvě zájezdovky odjezdil někdy, když mi bylo 13 nebo 14. A to je vlastně jako strašně vyčerpávající to potom skloubit s čímkoliv dalším. Protože máte odjezdit třeba ve 2 odpoledne, ve 3 odpoledne, vrátíte se v 1 ráno. A teď jako vstát v 6 a jít na 8 do dabingu, s tím, že v 1 odjíždím zase někam na zájezd a vrátím se v 2:30 ráno, je to strašně náročný a úplně se mi do toho nechce, do toho. Jo. No dobře, no, tak tímhle neskončíme, tak něco takového. Už skončíme. Ne. My tak zlehka dokončíme tu první půlku a pak samozřejmě bude ještě druhá, no ale to sexuální dotazy necháme asi až na druhou, ne? No jestli to bude po 10. No to 10 se musíš zamíchat dneska v novodobí historii. To je pravda. No a tohle opatrně, ale to zase je to podle mě posunutí, to už teď my můžeme jako zprostě, ne? Když v 10 se zavírá, tak třeba po 8 už vlastně teď by mohly být vulgarizmy. Jako pokud si to tak řekneme, tak jsme tady uzavřená společnost. No zase bychom nebyli pak moc uzavření všichni. Ale dobře, no, tak jo, počkejte Filipe, tak nám řekněte, já vím, že teď se to dělá málo, o tom jsme se bavili, ale tak v čem vás teď, něco je v kině, kde vás můžou lidi slyšet? Ne. Vy jste si to užil, tu odpověď. Ne. Tak, milí diváci, kdybyste chtěli přijít na Filipa Švarce, tak ne. Filip Švarc. Tak jo, jdeme na toho dnešního druhého hosta, na to takové
překvapení, dá-li se to tak říct. Jak ho uvíst? Je to můj kamarád, říká se o něm, proslýchá se o něm, že je to jeden z nejlepších kadeřníků v Hradci Králové a v širokém okolí. Proslýchá se o něm, že je heterosexuál, to s ním tady chci probrat. No a možná jste ho už viděli v nějaké téme předešlé talk show. Jenom mám chci říct, abyste věděli, jestli tleskat hodně nebo málo, že si, on si dneska změnil, on si zrušil celou tu večerní střihačskou směnu svoji, aby jsem dneska mohl přijít. Aby mě mohl vytrhnout ten spad. Tak je tady. Viktor Novák. Tenhle chlapík totiž, to jste křičel vy? Ne, to křičel zase. Ne, já jsem jednou řekl, že chci, aby na začátku jako zakřičel někdo a pochválil mě, že už jsem konečně tady. A od té doby to zvou všichni, kromě toho chlapíka, který to měl. A na každýho, abyste nespichnul. Jako Filip je třeba absolutně plachej, tak toho to překvapilo. To jsme dva, takže jsem rád, že tady nemusím. Ty seš plachej taky? Jo, tak. Trošičku. Chlepej se, se je buď úplně v klidu. Já už jsem jim řekl, že jsi zrušil večerní směnu. A to samo o sobě je strašně jako hezký, za to ti děkuju. Není vůbec zase, ty jsi žijící legenda, tak. Začínáš hnedka urážkou, dobře. Prosím tě, jenom jediná taková technická věc, poprosím tě mluvit trošku víc nahlas, než jsi zvyklý, aby tě slyšeli i tamhle vzadu a tamhle vzadu, ale mluvíš úplně jako v úplně pohodě. Jenom abys tak jako věděl, že... Já to zvýším. No. Viktore, prosím tě, řekl jsem dobře, že ty jsi teda jako... Heterosexuál? Kdybyste někdo měl zájem, telefonní čísla mám tady. Ne, prosím. On má strašný sklony dělat si k tomu, jako dělat si furt reklamu, jo? Tak já ho budu trošku usměrňovat. To není jak ten plachý Filip, který jako nechtěl říct ani ty postavy, který dabuje. No on je nechtěl říct, protože viděl, že já je nevím, ale to je jedno. Prosím. Ty chceš řešit hnedka tohle na začátek? Jako sex? Ne. Já si jako osobně myslím, že jsem docela rád, že ta sex koučka tady není, protože to není potřeba absolutně, protože já si myslím, že když tak by někdo chtěl vyzkoušet, můžu poučit. Dobře, Viktore. Vy dva? Ne, prosím. Vy dva, jo? Ne. Uklidněte se, vy jste rozvícovaný všichni. Jako může tam být celou dobu potlesk, jak chcete, mně je to jedno, nemusíme vůbec mluvit, o to máme jednodušší. Prosím tě, počkej, ty jsi strašně jako naspíňovaný. Já to zbrzdím. Zbrzdí to trošku, no. Teďka vůbec nevím, o čem jsme se teda jako chtěli bavit. Ne, o sexu jsme se ještě nechtěli bavit, to necháme potom na závěr, jsou tady nevybouřenci, který mají nějaký dotaz. Ale zajímá mě tak, že ty máš, abych tě představil, ty máš v Hradci kadeřnický salon. Holičství. Máš v Hradci holičství. Holičství bych tomu spíš říkal, to je pánský a kadeřnictví je smíšený nebo dámský většinou. Takže holíš jenom chlapy? Kde? Viktore, ne kde? Ano nebo ne? Holíš chlapy nebo ne? Takhle, jako ještě tak... Holíš jenom chlapy nebo i ženy? Ty ženy se dají holit? Ano, to oni podle mě vědí, ale ptám se. Takovýho amerického orla třeba jako na spodku jsem ještě nevolil. Ano, ježiš. Jako nebráním se ničemu ještě. Ne, prosím tě, to jsme řešili, amerického orla už jsme řešili minule. A ty se k němu furt jakoby vrací. Já se k němu nevracím. Ježiši, já jsem se ptal, jestli stíháš i ženský, nic víc. Jenom... Stříháš prosím tě chlapy, nebo stříháš i ženy? Ženy taky. Když je to holičství. Jakoby ženy taky, ale musí být kamarád. Jakoby kamarád. Známý.
Známý, známý. Po dnešku jich zase budeš mít spoustu. Jakože teda ne primárně, ale občas nějaká přesně ženská přijde. Jsem tam nějakou fiknul, jo. Já jsem vám to říkal. Já to takhle nechtěl. Ne! Zlatý měchač. Přesně. Tomáši, zdravíme tě do Prahy. On věděl, proč se nakazí. Teď z toho mám teplotu já tady. No, takže, prosím tě. Víš co, vykašlem se na to, kdo ti tam chodí. Jo, ale převážně chlapy, ano. Převážně jsou to chlapy, i já tam chodím, že jo, to můžeme říct. No, ale... Ježišmarja, nemyslete si hnedka jako co? Děkuju, co? Ale jeho není zrovna kde holit, takže jenom stříháme. Ale, tak snad ho, holíš. Jako prosím tě, tyhle to tady už vůbec nedělej, tyhle ty chodí. Bavíme se o tom, holit se dá i jako přeci hlava. Jako je pravda, že teďka to je trendy, no, jakoby ty... Jak trendy? Hlava se holí a stříhá. No, ne? Jo, jo, jo. Ne. Jakože ty říkáš furt holíš a myslíš, holit myslíš jako něco jako intimního, ale holí se přeci i hlava, ne? No, má... Nebo hlava se stříhá? Říkám jako to špatně. Jako... Kam koukáš? Když píš dneska někdo jako povolený, jako no, na hlavě, jako by... Většinou lidi... Přijde? Kouká. Ano, dá se volit i hlavně. Ale většinou moc ne. No, no dobře, ale takže teda chodí, už ať se od toho odrazíme. Chodím k tobě i já, třeba dneska mě Viktor česal a holil. Já jsem nevěděl, že reklamu už viděl. Já jsem nevěděl, že když paní tady řeknu, že může tleskat, když se jí to bude líbit, že bude tleskat po každý větě, ale jako je to hezký, aspoň my se známe totiž. Teď na paní prasklo něco, co ani sama neví, ale... Okay, když nebude proti, můžeme ukázat. Ne! To oni vidějí, co má na hlavě. Prosím tě. Tohle to není ani na po desátý, to je normálně jako někdy ve dvě ráno, ne? Dělejte, že tu nejsem. Já to dělám už 5 minut. Filip Švarc měl tak strašně hezkou kariéru do té doby, než přijel do Hradce. Já věděl, že jednou někde skončím. Ale v Hradci... No, ne, my to teď zlepšíme, tak už seriózně. Jo, určitě. Viktor. To střihnem? Jako paní si střihnul, tak to střihnem. No ne, no tak ta, to se znáte jako kamarádi, ale nechodila k tobě. Já jsem si celou dobu myslel, že tady nebudu mít žádnou oporu, proto jsem tak rozklepaný, ale jen jsem to viděl, říkám si, vole, jo. Z vesnice totiž, sousedí. Vy jste z vesnice, no, sousedí? No. Ty bydlíš teda ve vesnici? Ve vesnici. No. Někde u Hradce? Ve Skaličce. To řekni, to lidi vědí, Skalička. Ve Skaličce. A to je někde, kolik to je od Hradce? Za Rusekem hnedka, takže nějakých 10, no do 10. Kilometrů, ne minut. Ne. No to taky. No, ale tak tam nestříháš, to nám vlastně to nám je k ničemu tato informace, ne? Jak pro koho? Já si myslím, že to je docela lukrativní dneska. Jako, teď to vypadá, že ženský stříháš u sebe doma, ale... No ne. Jo, stříhá, no. Na holí. Já už jsem z toho zmatený. No počkej, já chci ukázat lidem, že jsi seriózní, talentovaný mladý muž, který to s těma nůžkama umí. Ale se vším jako souhlasím, ale určitě ne se seriózním, no, to jako... Seriózní nejseš? Já jakoby mám rád srandu, mám rád všechno, takže z čeho můžu, tak si udělám srandu, no. Ne, že bych si chtěl jako udělat si srandu s tvým talk show, to určitě ne. Myslím si, že... Ne, to třeba ten účest, dobré. To je dobrý fůl. Já
jsem říkal dokonce jako i řádný. Dobrý, tady. Tohle je přesně ta chvíle, kdy už proti mě není jenom Viktor, ale už se spojili a... Ale já tady nejsem. Tam bude totiž záběr, já s Viktorem a jenom taková, takový rozmlžený kolečko a Filipovi boty budou. Já jsem s měcháčkem v Praze. Dobře, ale ne, no tak, Viktore, můžeme říct, to jsme minule, když jsme se spolu bavili, tak taky ať nějakou zajímavost vědí. Ať vědí, že už je rok 2020, že už se nestříhá jenom nůžkama a strojkem, ale třeba mě vždycky, jako to, no vždycky zapálí, když máš takovou speciální, jakoby, jak se, víš to myslím, tu opalovačku. Jo, opaluju uši, no. Tyčinku, no, no to řekni, to je co. Všichni z toho dělají strašnou vědu, hodně lidí se z toho bojí, nebo to je, a přitom to je jenom bohnutá pejle na špízy, na tom je ta vatička zapálený, jakoby namočený v lihu a zapálený. A ty to zapálíš a vlastně jakoby... Jenom ti tím šla. A proč to děláš, proč to nehodíš? Protože to opaluje jakoby ty chloupky jemný, co máš na uších a takovýhle, než bys byl jako už nějak to... No to znáš, ne? To znáte, Filipe. Vidíte, kakary? Odsude! Napíšu vám maila zítra, jestli to takhle máte nebo ne. Ano, chodím ke kadeřnici. Ke kadeřnici. Jo. Já jsem nějak nepodlehl týhletý jako vlně těch barbershopů a tak. Já mám svoji vendulku, ke který chodím prostě 10 let. Ty nemusím nic vysvětlovat, ona ví, že to je zoufalství a že víc toho nevykřeš. Opravdu. Já naopak my se jako vždycky radujem, že to ještě jako jde učesat třeba. Takže nic neopaluje, jo? Ne. Neopaluje. Dobře. Já jsem taky jako proti těm barbershopům, mi přijde, že to je prostě teďka strašně velký hit. Já když jsem začínal, tak to i vlastně prakticky nebylo. Proto klasický holičství, protože prostě jsme v Čechách a jsem proto, aby se používali český názvy prostě a nehraju se na barbershop. No ale barber je fan... Je to jako z angličtiny přeložení holičství prostě, no takže no, jsme v Čechách, tak pojďme používat český. Takže ty se jmenuješ holičství. Holičství, no. Holičství Viktor Nová. Přesně tak. Egoisticky. Přesně. Musel jsem to jako zapojit, protože jednou to doufám z dědí syn, tak aby tam bylo tam holičství Viktor a syn třeba, nebo... Holičství. Ale samozřejmě tady ta představa je pěkná, protože když si představím to gynekologické křeslo, který bych si dal třeba jakoby vedle toho svého kadeřnického, bych si dal to gynekologický a tam bych byl ty ženský. Počkej! Počkej, prosím, že uklidněte, to není basketbal, jo, tady se nejede ani mexická vlna, ani se nikdo nedostává. Počkej, Filip Schwarz řekl, že oholíte se synem ty lidi, jakože je oholíte. No. To si říkáte hudební hantýrka, jakože je oholíte, jakože je oberete o peníze. No, co ty tady vidíš, gynekologický přesně? Já jsem teďka zase byl úplně jinde. Ale... nějaký takový rozdíl, čili tady vidí, já už vidím jenom ty prachy. A ne, no. Přemýšlím, že jsem to s tím měcháčkem měl možná přes... přes Skype, jaký by to bylo pět? Na televizi jsme si ho mohli pustit. No. Ne, tak víte. Ten kontakt je lepší samozřejmě. No tak. To vám pan Primula vysvětlí. Jak je to lepší. No, tak já musím říct, že zatím je to docela Primula večer, ne? No to až bude volat hygiena příští týden, to se všichni pobaví. A já nevím, jak jste na tom ty tady z východních Čech, ale nezapomeňte, že já jsem z Prahy. Zítra do práce, ty vole. Hele, Filip má rád vzrušil. Ne, no tak za první pozdě a za druhý ty už zítra do práce podle mě nefudeš. Ty už jsi tady udělal takovou vizitku, že to ještě někdo přijde zítra. No to je pravda, no. Já si myslím, že zítřka jenom holím.
Když jen tady je dostatek, takže jsem už podpěl. Změníme klientelu trošku. Počkej, já tohle prostě... Jako já nerozumím tomu, že ty jsi pánský holictví a furt tady mluvíš jenom o ženský. To, tady to sexuální téma bylo nahozený, měla tady být sexuoložka nebo... Sexkoučka! Víš, jaký je rozdíl? Počkejte, víš, jaký je rozdíl mezi sexuoložkou a sexkoučkou, když už jsme u toho? No, sexkoučka dělá to, co já můžu dělat zadarmo. Ne, jestli za to platí, přijďte za mnou, já vám to vysvětlím, když to je zase, pornoherečka, to je něco jiného, ale... Sexkoučka, jakoby tato paní, co měla přijet, no možná ještě slečna, ale nepřijela, tak je to paní. A tak ta měla, ta to dělala, takže pořádá normálně jako kurzy, sexologický kurzy, kde prostě lidem veme 10 chlapů, odveze je na víkend do hor. A ukazuje to na sobě, nebo? Ne! Já, že bych zájem, když tak. To by bylo povolání s krátkou životností, aby to ukazovala na sobě. Ona přiveze samozřejmě umělý ženský. Přirození, no to je pravda. A normálně ty chlapy učí mentálně, jak se připravit na ten sex a předtím, jak s tou ženou mluvit, takový psychologický triky. A ve finále ty filozofický triky potom samozřejmě i s těma vagínama ona tam jako je učí. Já ti do toho jenom skočím. Žen tady je spousta. Dámy, prosím vás, přihlaste se, vy, který chcete předtím s náma o tom kecat. Já si myslím, že žádná. Všichni vždycky jde takový to, prosím tě, dělej ty vole 5 minut. Nechtěla si mě vzít, ty vole. Protože třeba jako vlastní manželka většinou neříká ti domů. To bývá doma. On to má Viktor komplikovaný. On těch domovů má víc porad. Ale se trošku prokecí. Já se omlouvám svý ženě jako... Ne, no, tak to byl samozřejmě vtip. Tak pozdrav ženu. A počkej, ona to je tvoje žena. Jste se vzali, ne? Ne. Nevzali, ale dítě má. Asi už ani nevzmu. Já si jako omlouvám, ale já už bych pak neměl vůbec nic. Jako. Jak to myslíš, že bys si dal půl majetku a byl bys tam? No já si myslím, že spousta chlapů to tady už poznali, když koukám na jejich výrazy. Tak pořád tady nejsem. A Filip je teďka čerstvě ženatý. Je, tak to gratuluju. Děkuju. Ale on je šťastně. On je šťastně. Protože je čerstvě. No, protože... Protože musí. Ne, neberte mu to jak. Je to krásný, on je šťastně. Je to krásný. Jo, já mu to přeju, já mu to upřímně přeju. Ale... Svatby mám rád. Cože, svatby máš rád? No kvůli rautům, ale pane bože. Ani ne, ale ty družičky a takovýhle. Takže cizí svatby. Myslím si, že až se tady někdo bude ženit, tak si tě tam asi úplně jako nepozná. Já doporučuju. Ne, že by tě nikdo nechtěl do rodiny, ale tak víš. Jsem dobrá partie. No počkej, ale tak to povídání jako zrovna, když už si nakous ten sex, tak to povídání je podle tebe nesmysl. Jaký? U toho sexu? Ne, u toho před. Tak nevím, kdo to stíhá. Já nevím, jak bych to... Počkej, já jsem říkal, že ona v té knížce svojí popisuje to, že je důležitý navodit tu atmosféru, jako takovýho no, toho... Tak počkej, třeba když jsem byl jako náctiletej, tak pomáhalo to, to asi pomáhá furt, když si s tou ženou pustíš film nějaký, jako... Porno. Ne! Tak se mám jí mluvící věc. Teď už tady nejsem ani já. Já když to vezmu jakoby ze svýho hlediska, díky tomu, že mám prcka a většina těch partnerů nebo těch lidí, tak už ty děti mají. Takže to je takový jako hra na schovávanou, jako kdo se dřív schová, kdo dřív koho najde, jakoby. Prckoj dáme hračky, šup, a ona během toho stejně najde při tom nejlepším, takže my se schováme rychle pod to, pod děku.
Co dělám, když tam nejsme, ale to nejde, že to je taková dvě hrubá, že Viktore, jo? Viktore, Viktore. Nejsem tady, vím dvě věci, že je kadeřník a že bude mít dítě s traumatem. Co je má, že už tam nikdo třetí není. To je to nejhorší. Ale zase je dobře, že je kadeřník, když jste řekli, co jsme se dozvěděli třeba o vlasech zatím. Vůbec nic, ale otázka nezněla. Co děláte, kam odkládáte prcka, když si chcete zablbnout se, že? Otázka zněla, zda je důležitý mluvení před sexem s partnerkou. Já si prostě myslím, že ne, protože... Výborně. Já jsem... To je všechno. Když jsem byl... Ještě něco k tomu. Já když jsem byl někdy v tom věku, jakoby 20... Jako já, protože, no, jako já. Ono to teďka je všechno posunutý. Za mě jako to takhle nebylo takhle rychlý, jako to je teďka všechno. Takže já jsem jakoby si hledal o tom ty věci. A přesně nějaká takováhle jakoby fulzovka, sex koučka, já si myslím, že to je prostě zbytečný, říkala, že většina žen si předtím nechce jako o tom povídat, nebo o něčem povídat, anebo nemají rádi orální sex, protože to prostě neuspokojuje, protože jim to vůbec nic neříká, chlap se tam líže jak blbeček. Se líže, tak se nedivím. Že to ty ženy líže. Já zcela jistě vím, který chlap se tady z toho dneska nevylí, že jo? Žena lístek nešel. Viktore, otázka zněla. Zda je důležitý mluvení před sexem. A člověče, to jsem se dozvěděl věcí. No protože tak když mluvíš, tak používáš jazyk. No, když... dobře. My jsme to pochopili. A co bych se tak zeptal ve zbytku času? Nevím, něco po vlase. Je to blbý téma. Něco po vlase. Ne, ještě když jsme u toho sexu. Ne, počkej, já už o sexu žádný prvoplánový prasár. Mě zajímá, a teďka se zeptám Filipa jako prvního, mě zajímá, jestli si pamatujete třeba, to jsem se chtěl zeptat, ty sex koučky, já nevím, v tom dospívání, kdy poprvé z rodiny, a zajímá mě konkrétně, kdo se s váma o tom bavil, jestli to tatínek vzal na sebe nebo maminka? Tatínek to vzal na sebe, no. A v kolika to tak bylo? Tak to nevím. No ale zhruba tak těch 13, 14. Já nevím, kolik mu bylo. No, Viktore, u tebe nám to stačí v jedné větě. No, mě určitě maminka. Mě maminka, protože díky tomu jsme spolu hráli jakoby hokej a mamka, nechci říct, že máma nosí doma kalhoty, ale tlačila nás do toho, jakoby, do toho hokeje. A věděla, že hokejisti jsou slavní, že mají vždycky kolem sebe, no já jsem bohužel nebyl, ale... Od dnešku už budeš! Ale měli jsme vždycky kolem sebe hodně děvčat a maminka mě od třeba 5-6 let říkala, Viktor, vždycky kondom u sebe měj, kondom, takže já od 5 a možná ještě v týkladě, že jsem mám od 5 let jako ten kondom ještě nějaký. Moc se poučil. Ono to trauma ti lidi nic ví. Ne, to je v prdeli celá rodina, ne? V prdeli bych se vyhnul zrovna. Klid. Počkejte, no. No ne, já přemýšlím, že v 5 letech jsem neměl ani peněženku. Ne, já to... Nebral jsi někdy jako odmala. Počkej, teď jsem... Řekl jsem dobrý vtip. No. Chtěl jsi něco říct, Filipe? Ne. Druhýho hosta si vyšachoval. No. Takže, prosím tě, bavili jsme se o tom poprvé. Maminka, kondom, to si to zase vzal obloukem. A teďka už mi odpověz na tu otázku. Teda maminka ti to nějak jako dopředu nasnídí měla. Můžeš jenom tak... Maminka, no táta by na to šel natvrdo asi. No, dobře. Takže, no asi tak, no. Maminka. Dobře, výborně, to mě stačí.
Já jsem docela i rád, že mi to řekla maminka, protože táta by byl jako větší hulvát. Já si myslím, že táta by mě to začal ještě popisovat. Tata je jako já prakticky, takže ten by mě to řekl jako doslova a do písmene, jak to prostě je, žádný motýlci, žádný zajíčci, prostě... Pane bože, zvířata do toho netahej! Už se nedostaneme. Já jsem... No, dobře, dobře. No, už chci jít pojď. No, ale já bych ještě u něj chvíličku. Protože já mám takový jako... Mě bylo... Já mám staršího bráchu ještě. No, to víme. A nebo já to vím. Ty to víš, já to oni ne. No, a mám staršího bráchu a já vím, že on k 18 nám dostal od táty porno časopis. To ještě v tu dobu, kdy můj brácha byl v 18 letech, tak internet... Než se načetla fotka s holkama s prstama, tak to bylo asi půl dne. Takže... Moje... jsme se rádi počkali, ale... jsme tenkrát nikam nespěchali. Teď bys došel do trafiky, ale... Tak takže můj první jako takový ten sexuální zážitek, ne zážitek, ale ten pohled na to byly videokazety, který táta měl schovaný někde v šuplíku a bráchu v časopis, no. Ale měl takový slepený stránky, nevím proč to bylo. Prosím tě! Asi mu kápu lepit, lebo já mám z dospívání hezký zážitek ten, že pamatuju si, byl časopis Leo, pamatujete si časopis Leo? A to bylo jako, tenkrát by bylo 15, tak jsem poprvé si šel koupit tenhle ten časopis. To ještě taky internet nic moc a to jsem, takový to bylo spíš, že mě zajímalo, co to jako bude. Ale k tomu by se normálně dalo jako spravit, k tomu by se dala dát taková ta filmová hudba, prostě víš, jak jsem nastoupil do toho autobusu. Jel jsem směrem. V té trafice, teď prostě jsem byl spocený, klepal jsem se. Vystoupil jsem z autobusu, teď prostě trafika. Nikdo. Tak jsem se blížil prostě nenápadně k té trafice, vytáhl jsem těch 70 korun, nebo kolik to stálo. Dal jsem to tam a řekl jsem... Leo. Chvilka napětí. A frajerka mě posunula sušenku Leo, tak na nás... V 15 to bylo možná lepší než ten časopis. Myslím si právě, jsi u těch trafik, jestli si to vybavuješ, tak z jedný ze předu byly klasický časopisy a ze strany právě byly tyhle ty porno časopisy. A já jsem se vždycky jako nenápadně, protože na zimáku byla trafika, že jo? Jo, jo. A tak jsem se vždycky po tom tréninku nenápadně posunul takhle a koukal se tam a tam, že jo, to je ale má, tyjo, to jsou dudák. No. Pravda je, počkej, pojďme se bavit mu vlastně. Už je zbytečný. To už doplatete. Takže, po vlasech, takže jsi... Jsi kadeřník, to už jsme tady načnuli dneska. Je potřeba říct teda, že já vím, že ty jsi jako dokonce ambasador nějaký značky. Pro American Crew, ano. American Crew? Vlastně, ano. To je jako nějaká ta... Je to americká značka vlastně, která je jakoby 25 let na trhu, v Čechách je teďka momentálně, myslím, že pátým, šestým rokem je v Čechách, takže jsem se stal ambasadorem prakticky pro American Crew, ano. Dělám hlavního technologa jakoby pro Českou a Slovenskou republiku. Technologa? To znamená co? To je to, že vlastně jezdím učit ostatní kadeřníky, kadeřnice, stříhat ty trendy účesy, které teďka momentálně jakoby letějí. Fakt? No, ono se vrací hodně zase, už to je v Americe, my jsme bohužel jakoby pospátku. No tak, klasika. Takže v Americe jakoby teďka frče jakoby dlouhý vlasy a k nám se to bude vracet jakoby tak do 5 let třeba. Paní už to předběhla. To je ta tvoje, ne? Ta chodí k tobě, ne? Výborná. Miluju kudrnatý vlasy. Miluješ kudrnatý vlasy? A co, prosím tě, co paní si stříhá? Ještě bohužel nic, no. No po dnešku tam toho ještě nic, ale no počkej, fakt se vracej dlouhý vlasy, takže takový ty jako hippizácký. Momentálně v dámském účesu, jestli někdo sleduje, tak Miley Cyrus je třeba úplně typická ženská, která má ráda novinky a má třeba teďka momentálně muleta, takže... Mu co? Mulet. Yardia Groove 80. Mulet je víno, ne? To je mulet. Mulet. A jsou to bublinky. Já si myslím,
myslím, že dneska úplně v pohodě takovýhle přeřek. Potom, co tady bylo už. No, počkej, takže mulet Jarda Jágr, ona má Jardu Jágra. No jasně. Fá? A taková hezká baba to byla, jo. A teďka má Jardu Jágra, takový no, já s tím úplně jako nesouhlasím, myslím si, že tady v Čechách proti tomu máme strašnou averzi jakoby, na tenhle ten střih, takže si myslím, že tady se to absolutně nechytí. No to je spojený s těma 90kama, 80kama, ne? Teď takhle by to, no. Ale tak zase na druhou stranu to byly zlatý časy, tak uvidíme, no. To mluvíš o drogách nebo o čem teď? Dalo by se taky říct, ale tak to frčí i teďka, myslím si, že to je dostupnější, takže to je v pohodě. Zlatý časy jako, hele, ty jsi kadeřník, jo, takže v oblasti vlasů to ber. V 90. byly dobrý v oblasti vlasů. Celkově jako bylo to dobrý jako ve všem, si myslím, že jak v podnikání, rozjezd biznesu, co se týče vlasů, si myslím, že asi úplně ne, protože já si vzpomenu na svůj střih, tak chudák, no já jsem měl trojkou, jsem byl za tej celý mini ofinku a zádu sopá sulíček, takže no, zlatý časy. Hele, to ti musím říct, já si pamatuju, to bylo třeba ve čtvrtý třídě, táta si řekl, že mě jako to, tenkrát byly ty holící strojky všude, tak si ho táta koupil a říkal, že mě bude stříhat doma. A teďka samozřejmě na poprvé se mu to absolutně nepovedlo, chtěl mi udělat nějakého kohouta nebo něco takový to uprostřed, že on to vzal, tady to bylo celý úplně dodrbaný a ze strany, a tak mě samozřejmě musel vzít úplně naholo, že jo, to byla taková jako klasika, taková záchrana, jo. No a poslal mě ve čtvrtý třídě do té školy, a to bylo před focením, jako tý třídní fotky, a on chtěl, abych vypadal pěkně. Tak jsem, no pozor, to jsem přišel jsem do té školy a tenkrát ještě jsem nějak zmoknul nebo něco, tak jsem měl mokrou mikinu, tak mi můj spolužák, on měl takový povláznění rodiče, a oni byli jako hrozní fanoušci Dana Landy, takže on měl takový ty černý košile, měl na tom ty podřezaný hlavy a tyhle ty věci, a on mi tu mikinu půjčil. Takže já mám lepkou novou mikinu, prostě jsem plešatý. A věř mi, že to nikdy neukážu mým dětem, protože už by mě nikdy nebrali vážně. Ale tak jako styl jsem měl. Já se těším, až tenhle díl pustím jakoby Simu Sinátorovi, to bude zajímavý určitě. A kolik ono mu je? No, jako teď mu to ještě nepustím. No. No já si právě myslím, že to bude dost dlouho ještě, než mu to nebudeš odpustit. 5 let mu je? Bude. Bude. No tak to se každý rok mění, vy. Jo, no, mám, budu v tom mít za chvilku hokej, no. A tak jaký ty jsi táta? Já si myslím... Teď to poseru, že ne? Já si myslím, že dobré. No ne. Filipe, vy nemáte děti? Ne. Ne. A tak třeba teď přijdou, víš co? Třeba jo. Jako je to hezký, ale je to starost, no jakoby je to... No tak jasně, to Filip ví, že jo? Je to do konce života, no. A to byla taková filozofická myšlenka. Teď si doma všichni ty tátové a máme říkají, ty vole, no vidí. Tak ono je to na furt. To nás nenapadlo tenkrát. Je to dobrý, jako no, já si myslím, že to je jako takový dobrý koníček, jako robete furt. Do toho rve jako člověk prachy a on se mu to nevrací. Ale je to hezký, jako, je, ale tak to s tou udělá určitě. Ty máš. Ty jsi podle mě dobrý táta, ne? 100%. Ne, a tak kluk už chodí na hokej, chceš, aby hrál? Chodí, jakoby, jo, takhle chodí na hokej. Takhle, zeptám se jinak, Bruce Lee? No, tak to je historka, kamarádi. Doufám, že neskončíme zase u gynekologického přiznání. Já taky doufám. Ne, jakoby samozřejmě jsem nechtěl být nikdy ten otec, který si jakoby svoje nezdary léčit na svým synátorovi, tak jsem ho hnedka ve 3 letech poslal na hokej. Byly mu 3 roky a čtu leták, ne? Nábor dětí na lední hokej, říkám, no tak a jdeš, pojď. A chtěl jsem být jako tvrdej a vzal jsem sebou svoji maminku, což mamka je hodně tvrdá. To víš jako ohledně hokeje, co se týče, tak tam jako máma hodně. Si párka. Takže tam jako... Ona se párkrát poprala, když jsme někde hráli.
tak když kdekoliv jsme hráli, tak ona vždycky měla nějaký konflikt s těma jako rodičema toho protihráče. Měla takovou obří řehtačku a vždycky se s nima střískala. Vždycky rozhodčí přerušili a... To už je na psychologa, ne na mě. Pokračuju v té historce. A tak mu byli, já nevím, 3,5 let a Adámkovi bylo, když jsme šli poprvé na hokej a byl tam samozřejmě nejmladší teda, no ale já jsem se strašně divil, že se nezvládne oblíknout sám, jako do týdny strojů. On říká, a tatínka, mám tady chrániče na nohy, a říkám, no ty vole, kam asi jsou na nohy, ne, prostě víš co, prostě, si to nezávažuje, jak jsi tam jako takový ten pomocnej, takže... Ve třech letech, já nevěděl ani kaničky si zavázat. Já vím, že po něho chci moc, já mám vysoký nárok, no, víš co. No, dobře, ale... takže oblík teda z nechutí. Jsem ho oblík a Adam mi říká, já říkám, mám si teď brusle, mám tam jít s tebou. Tati, já to zvládnu. A já říkám, hele, já to, ale víš co, já to pro tebe jako udělám, že tam půjdu s tebou, já tě podržím a to. Jsem dobrý, zvládnu to. A já říkám, to tátoj dobrý. No, vles na ten let, rozklepali se mu nohy, rozbil si totálně držku, ale hrozně moc. A jakoby já si to strašně vyčítám, protože, ne, protože před těma dvíčkama já se ho ptám ještě jedno, mám jít s tebou? Ne. A já říkám, tak si nabí kokos, mě to je jedno. Vles tam hnedka okamžitě. No jo, jdete. Boom, break. A už na ten let nevles, no. A tomu bude 5, no. On už znova nechtěl. Ne. Viktore, ale vidíš to, jak ti to hezky ten osud zařídil, vy? Jo, jde mi to fajn, no, to tátovství, no. To rodičovství je super. Jsem dobrý rodič. Takhle rychle odradit svýho syna od ledního hokeje, to se povede málo. Tak jsem nelenil a... Přihlásil se na něco jiného ještě? Dnes, letos v září, protože Adamku jsou 4, takže po rok jsme to posunuli a říkám, zkusíme, že říkám, zkusíme ten hokej znovu a žena říkala, hokej ne, úplně. Tak říkám, tak hokejbal, tak co jinýho, že jo? Tak... Nebo žena rozhodla, teďka bych křivdil, že žena rozhodla. Že hokejbal? Že hokejbal. To mi neříkej, že žena rozhodla, že hokejbal. Kamaráde, dnes jsem to hodně těžce, ale můžu to stále si těžce. Protože jsem si myslel, že jako o sportech, že tam já nosím kalhoty, tak jsem zjistil, že doma kalhoty absolutně nenosím já. Žena řekla hokejbal. Říkám, tak hokejbal, skupil jsem hlavu, říkám hokejbal. Tak hraje hokejbal? Nehraje hokejbal, byl na prvním tréninku. Tak už ho jde na trombóny. Netrapte ho tím sportem, evidentně tam tudy cesta nevede. Byl na prvním. Promiň, na trombón. Žena chce flétu, žena chce flétu. Skoro trefil, dechový nástroj. Ne, no tak na flétu jsme hráli ve školce vždycky. Byl na prvním tréninku, tam byl jenom se ženou, toho jsem se neúčastnil. Byl nadšenej. Ano. Super, na druhý tréninku taky. No a od té doby nechce prostě zase hrát ani hokejbal, tak já nevím, asi chyba ve mně, ty vole. Ne, není chyba v tobě, a teďka teda nic nedělá, je doma, je spokojený. Žena nebo prce? Prosím. No. Jako, že bych se za ní stavil, nebo na co myslíš, že se ptám? Bojím se. Prosím tě, ne, můžeš být v klidu. Prcek, se máš je doma. O, prcek do práce nechodí. Ne. I když bych byl rád, kamarád. Jak říkám, drahej koníček. Už mi něco mohl přinést, ne? Ale počkej, takže co takhle sleduješ doma, že mu jde? Ať to ukončíme něčím. No právě jakože mu jde strašně jako hokej, furt si bere hokejky. Doma hraje hokej. No, furt se nauce rád hokej. Já, protože jsem, já ho učím jakože musí umět i prohrávat, takže ho nenechávám vyhrávat. Dobře. Nikdy! To je přesně ten typ toho, to je přesně typ mýho táty, který když prohrával 2-0, tak prostě jako pak už mě začal dávat normální bodičky. No to já taky dělám, jakoby nemám rád, že by mě porazil 5letý kluk, no. On je senátor jakoby hodně po mně, takže pak chodí a... Když se ti vysluzá, prostě 4,5letý syn a dělá... Táto, ty nic neumíš, hele, až to tebe zapíchá toho hokejkou, tak co? Já moc dobře vím, po kom tohle to má. Ne, protože s Vicky jsme hráli, když jsme hráli ten hokej, tak já si pamatuju, jako Vicky byl nejlegendárnější oslavovač gólu. On těch gólů dal málo, ale když už ho dal, tak dělal na celou halu vždycky. A nejtipnější bylo, že třeba v Přerově vůbec nikdo nebyl. Já jsem přeskakoval plexisko a podobně. Já jsem se jako připravoval na tu éru, že budu jednou v NHL, nepřišlo.
Ale oslavováním si byl perfekt. Jo, to jako byl jsem super, ale nahlas jsem si zahrál. Hokejová, neregistrovaná hokejová liga, tady v Hradci vždycky v 10 hodin večer se sejdeme s klukama plácnout, tak je to NHL neregistrovaná hokejová liga, takže super, jako nahlas jsem si zahrál. Tam už jsem to neslavil, tam už jsem jich dal spoustu, jako jo. Doufám, že to nikdo neuvidí, aby mě nebo pak napsat, ale nic nedal žádnej, jo. A nebo bude mít pěkný hlas a bude dodabé. Jako na rovinu, je mi úplně jedno, co bude dělat, hlavně když bude spokojený, je mi to úplně jedno, je krásný, takže si myslím, že budoucnost má jakoby našlápo dobře. Ne, hokejový trenér. Yeah. Chytrej je po mamince. Chytrej je po mamince. To jako by ty ženy to umějí. Tak určitě. Tak určitě. Dali jsme do toho srdíčko, si myslím, no. Já si myslím, že jsme pro to udělali jako maximum jako rodiče. Viktor Novák. Thank you.